Tak co pozdě, dal jsi to? Easy. Ty co? Ty jsi mě zabil. Ahoj lidi, tady Vendeli a já vás vítám u dalšího videjka. Dneska tady máme první videjko na sérii Učím youtubery parkour v Robloxu. A dneska je tady se mnou Bozy. No čau. Nazdar kámo, tak co, těšíš se dneska na další parkour? Jo, protáhnul jsem se ve vaně a super. Jo, tak jsem rád hlavně prostě, dneska budeme cvičit kámo, no vidím, jak krásně posiluješ, musíš se protáhnout nožky hezky. No, nicméně, jo. Ale ještě na začátek lidi, chtěl bych vám oznámit, že neberte tohoto jako žádnej hate nebo parodii na Tariho, ne, my si prostě jenom děláme svoji vlastní takovou minisérii, prostě ze srandy, protože my sami rádi hrozně sledujeme Tariho, jakoby jak učí YouTube parkour, fakt jako sledujeme to regulárně, sledujeme to oba dva a tak nás prostě napadlo, že bychom mohli udělat něco podobného v Robloxu, protože jsme tady našli takovouhle super minihru. V tomhle videjku budu teda já tady Bozyho učit, jak dělat parkour v Robloxu, protože ta minihra to krásně umožňuje, fakt jako musím říct, že tady ten parkour jde dělat úplně nádherně. A no, myslím, že spíš oba dva se budeme učit parkour tady. No, takže máte se rozumět, co těšit. Samozřejmě, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like a jdeme se asi do toho dát. Můžete samozřejmě určitě napsat do komentářů, koho byste chtěli příště, jestli bychom měli fakt udělat nějakou sérii, nebo jenom jestli by to mělo být random jen takovýhle videjko. Tak jo, Bozy, jdeme se do toho vrhnout a první věc, co tady máme, tak je takovýhle krásný přeskok přes tuhle tu zíčku. Schválně, umíš to nebo neumíš? No, ještě jsem to neskoušel. Takhle, koukej, no má k tomu přijdeš a pšt, takhle přes to přeskočíš, zkus to schválit. Jo, takže, jakože, pšt, jo. No tak takhle jsem to přesně nemyslel, dobře. Jo, počkej. Zkus to ještě. Takhle. Ano, jo, přesně tak, kámoš. Šíku, a chceš piškot? Dva. Dobře, tak tady máš. Dík. Ne, dobrý. Ok, tady máme další úkol, který bys tady pro tebe mám, co ti chci takhle dneska naučit, tak je vylez tady nad tuhletu krásnou kvádrovou stěnu. Skvěle, zkus to takhle vyskočit. Na to takhle vylez. Oh, no, úplně, kámo. Bez problému. Ty seš normálně, ty úplně Robloxu pán. Co? No, ne, nic. Tě, tak to musím říct, že tohle to bylo celkem easy pro tebe. Schválně, jestli umíš zkus. Hele, zkus tohleto, kámo. Zkus takhle sklouznout. Ale já jsem si koupil nový adidasový, teda Nikeový kalhoty. Ty máš ty samý jak já, co? Byl ve výprodej, viď? Já je koupil ve Vietnamsu. Aha, no tak. No, dobře, tak ty na to nemáš peníze. Tak jo, zkus to schválně. Tak takhle jsem to přesně nemyslel, musíš se rozeběhnout a pak krásný zkus. Já se snažím. Dej to, pojď. Takhle ne. Ne. Ses, takhle. Počkej. A bum. Vidíš, i můj baťoch tu bude přežije. Vidíš to? Já vždycky zakopnu. Tak nesmíš zakopnout, ještě jednou, zkus to, kámo, pokud to bude na tebe moc těžký, tak ztratíš body, jo, na konci, pozor, budem to taky hodnotit, takže, jako... Jo, dobře, běžím a... Kámo, ty seš fakt levej na to, to je hrozný, ale tak dobře, takže z tohohle ti... Ale já parkourista. Z tohohle ti strhávám body. Tak jako správný parkourista, taky samozřejmě musíš umět vylézt i na stěny, takže schválně, vylezeš až na stěnu, až sem nahoru. To je hrozně vysoký. No je? Ale tak to musíš dávat, kámo, jako správný parkourista. Pojď, rozeběhni se, kámo. Pojď, okay. Musíš se rozeběhnout pořádně. Ještě jednou, já přijatej, budu na tebe koukat ze zdola. Tak, skákej. Už tam skoro seš, kámo. Pojď, rozeběhni se pořádně, ještě naposled. Ještě pár koleček si dej, ano, přesně tak. Jinak to nejde dát. Pojď, rozeběhni se. Vyskoč tam, už tam skoro, yes, dal jsi to, kámo, vidíš, ale koukej se, pak budeš profesionální parkourista jako já a nemusíš se skoro ani rozebíjat. Na první pokus. No, úplně na pohodu. Tak, teďko si budeme hrát trošičku jako na Dannyho Stevie Twigs, protože dneska budeme tady trošičku lézt po těch krásných jeřábech, takže pojď za mnou, budeme lézt na jeřáby. Dobře, a, tady se schválně, no, jak to říct, no, prostě budeme teďko dávat skok důvěru. Znáš skok důvěry? Mně se dělá strašně blbě z té výšky, počkej. A tak to vydržíš, prosím tě. Dobrý, no tak, ale pojď, kámo, tamhle vidíš to seno dole, to červený seno. To není seno. To je seno, věř mi. Je tam to, a to je hrozně daleko. No, a tak to dáš, ne? Dobře, tak běž první, ne? Dobře, musíš skočit a hned před dopadem musíš dát kotoul. Dáš to? Věříš si? Cože mám dát konga? Kotoul. Jo, kotoul. Jaký konga zase, co to tady máš? Ok, jdeme na to. 3, 2, 1. Vidíš, ani já jsem to nedal.
Přece jenom jsem si asi možná zvolil moc vysokou vejšku, takže jsem se nemohl pořádně rozeběhnout, ale... A takhle to pak dopadá, když neumíte parkour. Tak, hele, zkusíme to tentokrát z týhletý vejšky. A schválně, jo, díky, že jsi se naučil i přelízat přeze mě, jo, to neumím ani já, kámo. To je docela zajímavý. Já jsem dobrý. Jo, tak to jsem rád, hej, kámo. Dobře, hele, tamhle stačí, když doskočíš na toho sena, do toho červeného sena, jo, koukej se na to, takhle se rozeběhneš, vyskočíš a dáš... Nedáš shift, ne, já jsem to dal i bez toho kotoulu. Schválně, zkus to s kotoulem. S kotoulem, jo? Jo, pojď. Pozor! A dobrý, dal jsi to i bez kotoulu. Pohoda, celkem jako easy skok, musím říct, takže nice a můžeme se dát do dalšího nějakého challenge. No, dostali jsme se teda někam dál, takže super. A teďko ti naučím, Bozy, aby jsme se krásně mohli někam dostat. Tak teď ti naučím, jak se skáče z budovy, na budovu. Co pak, máš nějaký strach z vejšek? Počkej. No tak ne, to musíš nějak překonat a musíme jdeme na to dál. Takže krásně si musíš rozeběhnout, kámo, rozeběhni se a skoč tam! Přesně takhle to se to dělat nemá. Dostali jsme se teda dál, což jsem hrozně rád, a teďko bychom mohli zkusit třeba takovej běh pozdě. Zkoušel jsi někdy, Bozy, běh pozdě? Já jsem ještě tady. Jo, no. Dobrý, ty jsi tam ještě vylejzal. Zkoušel jsi někdy běh pozdě? Míš ho? No, ne, nikdy. No takhle, vyskočíš a běžíš. To jsem ti moc jako neukázal, ale takhle musíš běžet, víš to? Cože? Počkej, ještě jednou to uděláme. Hop. Musíš, no. Je to opravdu hodně složitá technika, ale opravdu... Já přeskočil to, zeď. Přeskakování zdí, to jsme se ještě dneska neučili, to ještě nedělej, prosím tě, jo? Nebo skákání po billboardech, jak tam dělat ten cápek, to taky ještě dneska ne. Tak ukaž, Bozy, jak umíš skákání pozdě. Já se rozcvičuju a běh pozdě, spíš to nazveme běh pozdě, jo? Takhle. Ale tak... Musíš běžet. A běžíš, nice. Tak pojď, rozeběhni se. No, tak to se nepodařilo, tak ještě jednou. Ještě jednou rozeběhni se, pořádně. A jo, no, skoro, ale ty jsi spíš vylez nahoru, ale nevadí, budeme to počítat, že se ti to podařilo. Já to jdu udělat úplně perfektně. Dobře, poslední pokus. Tada! I tak se to dá udělat, takže teďko se skočíme zase znova dolů, takže já doufám, že už konečně umíš hezky krásně přistávat na budovách. No, tak dobrý, to jsem rád, takže ještě jednou. Vítám tě! Dobrý, na pohodu, prostě nemusíš mi pomáhat. Pane, no, chcete pomoct? Pomáháš nějakému stařešinovi tady? Jo. Co to? No, tohle to bude větší challenge, kamaráde. Teďko musíme skočit až tamhle dolů. Moment. Takže, tam se nekoukejte, pane. Tam ne, tam, to dnes v dnešním challenge není koukat se na holku. To dneska ne. Tak pojď rozeběhnout a jdeme na to. Pořádně a je to tam, dal jsem pořádný kotoul. I bez kotoulu to zvládnu, což jsem rád. Bozy, padal jsi někdy do smetí? Jo, párkrát, no. Jo, tak teďko si to znova zopakuješ. Já jsem totiž jednou hledal věci v to, ve Vltavě, a městská policie mě vyhodila. Jdi takhle, s magnetem, viď? No, s obřím. Tak jsem našel iPhone X. Kámo, to příště už nedělej, ale teďko se naučíš, jak skákat do smetí. Následuj mě. Běžím! Ano, podařilo se ti to! Takže za to máš jedničku s hvězdičkou, kámo. Jednička s hvězdičkou. Dokonce jsme tady našli i nějaký, co to je, to je... Ondra Velček? Cože tam máš? Ne, to je Lipton. Lipton, no nějaký iced tea, dokonce tady nějaký benzín, olej možná, její dadánku, no hodně věcí tady máme, no ale my musíme pokračovat dál. Umíš prosím tě slidovat po, on to umí, chlapec, tak no, to jsem rád. Na základní škole zdrhal z těho cviklu. Jo, tak takhle, no tak to chápu, jako to celkem chápu, že to umíš. Hele, schválně, vylezeš tady nahoru, pojď, ukaž své... Já chtěl říct, ukáž své zkušenosti a ne ukáž, jak se tady krásně dokážeš zabít. Já jsem zpátky. Dobrý, tak ukáž, schválně. Oh, nice, podařilo si to nádherně. Dobrý, pokračujeme dál, hele, pojď vylez tady nahoru, nice. Pozy.
tak skákej, bozy. Jo. Tak pojď. No vidíš to. Podařilo se ti to. Nice. Dobrý. Kam bychom mohli jít dál? Máme jakoby v podstatě spoustu míst, kam bychom mohli jít, protože jako tady, jak vidíte, máme celé město, ale... No, já si myslím, že nakonec bychom si mohli dát, že bychom třeba mohli zkusit vylézt na nějaký barák. Co si myslíš? Třeba nějaký velký tamhle baráček? To bychom mohli, ne? A jako jsme úplní dementi a nedokážeme vylézt tamhle na tu obří... No co? Ty učíš mě. No dobře, tak oba dva jsme úplní dementi. Ty jsi tak... dement! Nedokážeme vylézt tamhle na tu obří budovu. Tak jsme se rozhodli, že bychom mohli zkusit skočit sem, třeba tamhle. Na tu budovu, ano, zkus to schválně. A podařilo se ti to nádherně. A teď já. Nice, krásný. Tady, budeme tomu říkat, kotoulník. Tak, můžeme krásně vylézt někam jinam, že jo? Můžeme třeba zkusit vylézt tady na tu budovu. Ty jsi šel už někam jinam, jestli tam máš smetí. No tak to je pěkně v říti. Tak jo, už jsme tady konečně oba dva a zkusíme teďko vylézt tamhle na tu budovu. Takže to bude celkem easy, si myslím, když skočíme tamhle dolů a... No, dáme kotrmelec, tak se nám to nepovede. Schválně zkus to ty bozy. Hlavně se musíme trefit, že jo. Takže, ok, držte nám palce lidi, držte nám palce. Ještě máme času dost, můžeme to zkoušet do aleluja. Tak co bozy, dal jsi to? Easy. Co? Ty jsi mě zabil! Ou, konečně se nám to podařilo, takže bozy, jak seš na tom? Já ti to ukážu, jo? Schválně, ukazuj, kámo. Ukazuj? No, yes! Víš než ty ještě diamatera. Krásně se nám to podařilo, takže teďko už stačí jenom, když vylezeme nahoru. Půjde první. Podíváme se na to krásné město, celkem teďko máme tady krásný západ slunce, takže vychází nám hezký měsíček, bude romantika. Cože? No slyšíš? My se nedomluvili. No to bylo ve smlouvě, co jsi podepisoval. Já jsi nepodepisoval. To si myslíš. Už ty krásně ležíš. No, nicméně, jsme konečně tady na té krásné budově a můžeme se dostat někam dvejš, teda aspoň já v to doufám. Třeba tady, hele, pojďme se naučit, jak lézt po billboardu, hele. Tak na to skočíš a musíš, no, nejdřív se rozhejbat, protože jako, no, ono to většinou nejde, když jakoby, je. Takže jdeme se do toho rychle dát a bum, jsme tady, krásně jsme přeskočili ten celý billboard a jo. Tady máme krásný výhled, kde jsme předtím byli, tam v těch místech, vidíš to bozy? Bozy? Haló? Bozy? Neskočil jsi dolů, že ne? Neumřel jsi? Já jsem tady! Je, dobrý, já jsem to se někoho sundal jenom, teda co, jdeme? Jo, dobrý, já jsem se bál jenom, že jako, že jsi umřel z toho parkouru, že jsi bohužel spadnul tady z té velké budovy. No, ale jo. Co? Ne! No tak jo, jsme teda konečně na konci a já si myslím, že bychom mohli na konci tady na závěr krásně teďko se sumírovat a hezky Bozyho ohodnotit. No, já jsem skákal takže, skvěle. Jo, myslíš? No hele, jako nechci říkat, ty tvoje přeskoky na začátku pěkně stály za prd, jo, takže to bylo pěkně na prd, jo. Takže za to bych ti dal tak jako 2 body z 10, co bylo to pěkně jako na prd. Jinak ty tvoje brýle, co jsi si vzal na to, na ten parkour, se to vůbec jako nehodějí, jo. Měl jsi říct samý, co mám já. A jako ty, takže ty brýle bych hodil jako 1 z 10, to už jako na prd, takže máš jako 3 body za to. A no jako musím říct, že ty tvoje přeskoky, jako přes ty budovy. Dobrý. Ty byly fajn, jo. 3 body z 10, no, to je fajn. Co? Takže celkově máš, hele, 6 bodů, takže gratuluju ti, to jsme no, v prostřenu. Gratuluju ti, bozy. A no, tady na závěr si můžeme dát, že jeden tvůj oblíbený skok důvěry. Takže jo, jdem se na to dát, 3, 2, 1, hop. A, dobrý, já jsem to dal. Takže když to dám, dostanu 10 bodů. Jo. Přesně tak, když skočíš na ten skok důvěry, tak budeš mít 30 bodů. Počkej. Tak vidím, že jsi to teda, že se ti to podařilo. S
stejně máš těch 6 bodů, takže OK, tohle zatím tím pádem jsem všechno z toho videjka, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme, když tak u dalšího nějakého dílu s učím youtubery parkour v Robloxu. Mějte se a zatím čus! Ahoj! Yeah.